Talk Show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Rádio Valašsko. Je hodně světla, jo? A, už vidím. Dámy a pánové, vidíte? Ne, nedívej se, nechoď s tou kamerou domů, jo? Ne. Tam můžeš sem, tak jo, tak jo, tak dobře. Tak, běž od spodu nahoru, tak... Teď rychleji. Dámy a pánové, dneska naším hostem je saunérka. Já sám vlastně de facto nevím, co to je. Každopádně ona je nejlepší českou saunérkou v České republice. Je to Helena Kopřivová, doufám, že bude mít nějaký kopřivy na mě. Každopádně my jdeme na to, protože já budu v tu chvíli v sauně. Studio Rádia Valašsko se změní v saunu, já tam sednu a budeme dělat nějaký rituál. Možná na to, abychom přivolali jaro, to by nebylo špatné. A v tuto chvíli už dorazil do studia také René, který si samozřejmě všechno musí vyzkoušet na vlastní kůži a chce si vyzkoušet také saunovací rituál. Já vám popíšu, vy to za chvilku vidíte na Facebooku, René je úplně nahý, má kolem pasu ručník, kdyby mu náhodou ten ručník spadl, my to potom vystříhneme, to celé video samozřejmě dávat na Facebook Rádia Valašsko nebudeme, protože vás nechceme děsit hned v dopolední hodinách v pátek. No a René právě teď přišel, René, prosím tě, proč jsi vzal ty sluneční brýle? Ne, tak protože mám pocit, že horko léto, ne? Ne, asi špatně. Ty jsi byl někdy v sauně ve slunečních brýlích? Já jsem nebyl nikdy v sauně. Tak to je úplně ideální klient. Je takový klient ideální, který nikdy nebyl v sauně? Zeptám se našeho hosta. Každopádně, aspoň mi do toho moc nekecá. Nekecá, ale René vám tak do toho kecá. Tak to je špatně, to jste si vybrala špatně. René vám do toho kecá, protože on je nezvyklý kecat do všeho. Ano, tak, dobře, takže já si mám teda sunat ty brýle, teda jsem zjistil. Jo? A co by se stalo, kdybych ty brýle sluneční měl v té sauně? Byste se popálil. Popálil bych se, tak jo. Tak bys měl potom takové ty... Je, tady je víc světlo. Bys měl ty ručky vypálené tady na boku, no. Jo, dobře, a co teďka teda bude? Nějaký rituál, jo? Budeme vyvolávat jaro, nebo něco podobné tady? Tak jdeme na to. Takže v prvé řadě poliju horké kameny vonou esencí, říkali jsme, že budeme dělat valašský, takže slivovicí, naředěnou samozřejmě, aby nám to nezačalo hořet. Lepší je trnkovice? Ty švestky krásně voní, já si myslím, že ten kalvados taky nevadí, ale je valašský, tak tam musí být slívy. Tak, jedem. Udělali jsme páru, kterou vám roztáčím nad hlavou tímhletím způsobem. Ať se vám to hlava netočí. No, a to vlastně dělám to, že já rozvířím tu vzniklou páru, která stéká po těch stěnách a nahřívá vás ze zadu, takže nahřejeme záda. Poté si rozdělám ručník a tím ručníkem vás zase ovívám ze předu. Jo? To byste možná mohli ukázat i bez toho mikrofonu, nevím to. Tak. Yeah. Dobré, je to příjemné. Je to příjemný studený vzduch. No a... Takže jsem vás ovila, vy jste se orosil. Já jsem orosený ještě asi půl hodiny, jako, ale... No, orosený od té doby, kdy jsem zvěděl, že se bude vyslanká do naha ve studiu. Je mi to úplně jasné. No a teďka dostáváte ten slíbený peeling nebo balzám u toho valašského rituálu, je to med s jalovčinkama. Takže vy dostanete do pacek a budete se celý rituál pěkně hladit a natírat po celém těle. No, to... Pory se otevřou. To zní až jakoby intimně, dá se říct. Dělají se třeba nějaké takové soukromé sauny ve dvou? Asi ne, že? Nebo ve třech třeba, se saunérkou. Jako, posluchači to nevidí, ale Helenka byla teďka strašně překvapená, co jsem to řekl. Normálně, komerčně, klasicky sauna je zdravá, je to super, jo? Každopádně utužuje imunitu, tvoří se v ní bílé krvinky, které nás chrání. Samozřejmě pokud to děláme právě pro tu imunitu v těch zimních měsících, tak je třeba dodržovat aspoň jednou do týdne, aby člověk do té sauny chodil, aby ty bílé krvinky zůstaly tam, kde mají být. Tak závěrečné doporučení, prosím vás, venku padá sníh, je pátek, ideálně do sauny, protože jinak to jaro nepřivoláme. Naším dnešním hostem na Rádiu Valašsko byla Helena Kopřivová, nejlepší česká saunérka. Můžete ji navštívit přímo v práci. Děkujeme za váš čas. Já taky děkuju a budu se těšit. Nashledanou. Talk Show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Poslouchejte v pátek od 9, v repríze od 18 a v sobotu od 12 hodiny. Rádio Valašsko. Rádio Valašsko.